u druhého tanku jsem dead. To možná proserem, vole. Proti komu zde? Proti bíkům? Jo. Já jdu divadlem, jo? Hele, už byl ten? Jo, už byl charge. Už byl charge. Jo. Ale to je všechno. Jsme dlouho nehráli ty s Phoenixem spolu. To Páťo, už hraješ? No, je tady baterka, mám ji. No tak kryjem, hraje se na baterky, jo. Bacha, před srdcem je jeden borec. Kde seš, Patriku? Jestli se někdo chcete kouknout, tak já tady pošlu vám odkaz na Patrika, on to slibuje. Je tu, Patriku, zabil mě v té rouře. Patrik, jak tam zazvali. Potom bych chtěl. Hele, bude další charge, jo, teďko. Jo. Jdu Ačko. Phoenixy, ty jsi před Bčkem, jo? Vole, je u nás na spawnu ve stromě, jo, Johnny. Máš ho na pravé straně na kopcu. Na bazi je přímo. Johnny. Jo, vidím ho. A jde ti tam druhý, ze spod. Od srdce. Teď u prvního tanku. A už jsem mrtvej. Sorry. To nebylo ze spod, to bylo zleva od třetího. Tam jsem ho neviděl, byl u prvního tanku ještě jeden. Tam je anomálka. Ťahajú zo stredu. Do stredného. Všichni na střed, Už nás plní, jo, už nás plní zmrt. Je u baterek. Ty vole, jo no. Mrtvej. Jsem skoro mrtvý. OK, ten střed, vidíte ho někdo? Hele, u třetího mě dal. Třetího je borec. Je dole. Super. Kdo kam jde, hlašte kdo kam jde, Já jsem na středě. Já jsem v divadle, čekám na charge. Jo. Jsem za Patrikem někde. Ty vole, zezadu, on je zas nás, ten Johnny je furt u nás někde. Ve spawnu stále, nebo já nevím kde zalez. Charge. Idem pozrieť do vrchného stredy. Na divadle nic? Teď nás vybral, jo, Johnny? Aha. Nevidím ho. Mám baterku. Máš baterku nahoře? Ale už ma zabil ma. Je tam, ide po nej, práve ubere. Sú fanoválce. Na levú stranu. Musíme mít tu baterku, jo. Zabil jsem ho, jo, Patriku. Dobre, okej. Tady je baterka označena, teď se podívejte ho nepříště. Dal mě, je tu borec. On jde tím hlavou, jde s baterkou. Down. Hlavou, na modnesu baterku. OK, Patriku, seberí, já tě budu krejt. Dobré. Pacha je tam. Bot káže. Už jsem nestihl. Mám ho, kdo je tu další? U mě, nikdo. Mám tu dalšího napravo, u baterek. Ale já ji schovám, jo, já ji schovám. Jo. Alebo skús zobrať, ja idem hore práve. Já ji tady schovám. Charge. Charge, pozri, či tam je. Kapetu, pozor u baterek. Rimre, odneseš ji, jo, Rimre. Tu baterku odneseš, ty je budeš nosit. Ale jdi kolem našeho spawnu, nechoď přímo. Jdi spawn. No jde zmizel. Jasný, jo. Idem pozrieť na stred. Shadow, hodil som tam granát, hej, berem. Do stredu. Ale jsem mrtvej u třetího, jeden za třetím tankem. Vem to srdcem, Patrik. Phoenix, jdi mu na pomoc. Patrikovi. Už ma odvalil. Je tam s Eklerom na stredu. Stredný charge. Kde seš, Dargu? U prvního. Bude někdo do divadla? Už tam běžím. Pozor, je u prvního tanku nahoře, teď vylíza na vrch. Kde tam je svína. Už není. To ta baterka ještě vidět? Okay. Teď je další charge byl. A jsem mrtvý. Johnny zás. Dargu, řekni nám, kde to dopadlo. Hore není. Ty seš mrtvej a kdo nes tu baterku? Já jsem ji nesl. No, tak to hláš. To je baterka, baterku mám. Tahám tu baterku, jo, zpátky. Char musel být na druhé straně. Mám ju. Mají. Je v divadle. Pojď. Zůstaňte kluci na AB, zůstaňte nahoře, AB. Jo. Já budu naproti, zůstaňte tam. Idem sa posunúť vyššie. Rimre, ty jdi do divadla, víš, že je divadlo? Vůbec tam nevím, byl já tady Dark. Divadlo je napravo. To kulaté. Jo, ty to nevíš, vole. Rimre, napravo. Hele, zpátky Patriku, zpátky. Zada.
Dobrý, tak já jdu To prostě něho tankuje. Ale to na hovno. Ne, já tam jdu, dobrý. Tam musí jít ten nejslabší do divadla. Ještě zabijou Rimre, tak to řeknu. Na středu není, na středu. Berte to tu. Jo, zabil mě u baterkárny, bacha s tou baterkou. Je u baterkárny. Persiu. Bereš ho? Zober ho. Jak to vypadá? U té baterkárny jsme dostali přes držku. Nechce někdo Patrikovi. Všichni zpět. Už jsem dostal, dobrý. Stolom. Dobrý? Kde je ta baterka? Tamhle, dobrý. Rimre, teda divadlo, jo? Prosím. OK, hele, je to teda ten To je to vpravo, prosím tě, ten vpravo, no. Ten vpravo. Střední tank, typek, hej. Kdyby tě tam zabili, tak to hláš. Jo. Na středu je týpek, Na hláš. středu je typek, už vidím. Je dole. Je pošitý. Čáhal baterku. Ještě tam je jeden. Teď tam hodil smoke. Mám ho, Charge, dobrý. pánové, charge. Berem tu baterku. Kde? Odkaď? Na středu. A je tu ještě jedna, pojď ju zobrať. OK. Já jí schodím dolů. Valte, kluci. Jo. Kryj nás, Phoenix. No k nám Valte, středem, valte. dva. Středem, no. No to je na hovno, vole, zrovna tu Tak vám od spoda od divadla jede. OK. Jak je daleko? Téměř na spawnu. No to je na hovno. Tak dobrý, já to tady položím, Paťo. Já to tady položím a jdu tě krejt. Pohoda. Nikoho nevidím. A skoč pro tu druhou, jo, Patrik? Jo. To nevím, kudy šel, teda Bacha z nevím. vrchu, bacha z vrchu. Z vrchu jdu. Aha, Mrtvý, první mrtvý. tank. Dobrá, ještě jeden tam bude určitě. Zabil to, jo? Já jsem ho sundal. Phoenix si normálně zvít, jsi málo slyšet, já tě mám možná Okay. stupenýho. Možná. Když ho zabiješ, tak tohle šnu Z vrchu, z pořádně. vrchu. Jdou zleva, dva. Jeden je u třetího tanku. Srdce, zabil mě u srdce, je na srdcem, Bor. Dole na středu je. Ty vole, teď jsou u tanku Rimre nahoře. taháš, jo? Leva vrch jsou. Jeden na středu, jeden je levo na vrchu. Jdu za Rimrem. Nesu baterii, jo? Počkej si u báze, nechoď za ním úplně za Rimrem, on to dotáhne, počkej u báze. Máme ho nad spawnem, jo, na levo. Hej, Kronan je nahoře, vlevo nahoře, u respawnu, vlevo nahoře, u respawnu. Zleva jdou taky, no. Dáva. Tady u spawnu, na levo. Mám Kronan je dead, A jeden byl tady nahoře, pozor. Byl je někde pravá, jdu překryčený. leva. Čo si v base? Dobre. Baterka odnesená. Dobrý, jdeme dál, pokračuj zpátky. OK. Darku, tentokrát ho doprovoď, jo, jděte Jo, tam dva. jdu tam. Ten Mám, umáčkaný celý berem. je charge. Máš, Berem jo? střed, jo. Máš? Jo. Pojď, já ti tam hodím OK, smoke. jdeme Phoenix s ním. Vy pokračujte do divadla, Je tam, jde k nám chodbou z do divadla. baterkárny. Rimmer, vrať se. Moment, já jsem musel dobrat zásoby, víš, že už bych OK, neprošel. je za tebou. Dole, v té díře, je v té jámě, Je po něm. Super. Ještě jeden na středě, střed. Je tam za tím stromem. Jdu k třetímu tanku. Jsem dead, ale dostal jsem jednoho. Hele, z divadla leze, po lávě, Kronan z je divadla běž na teď středu. leze. Paťo. Po lávě z divadla. Down. Dobrý. Darku, ty jsi chcípnul na tom, jo, na Jo, remote. já potřebuji sebrat tu